máte vítězný zápas, zpíváte hymnu. No, spíš já ty detailní záběry na ty hráče. Já jakoby moc radši nespívám. To není slyšet, to jsou většinou obrázky. Ale někdo zpívá. Já většina. Tak teď, jestli jste dobře sledovali, kde Tereska hrála, tak jeden tým byl taky Boston. Nebo v městě Boston. Je to tak, že jo? A tam teď hraje taky docela jeden slavný hokejista. A teď tady mám otázku, jestli se s ním Tereska někdy potkala, jestli se znají. Nepotkala, protože mám ten ženský hokej i v té Americe je poměrně dost oddělený od toho mužského, takže ten bostonský tým, co jsem za něj hrála já, jakoby nemá nic společného.